Co děláš, sereš? Neile, škrtni si tam sirkou. Neile? Fakt tu nejseš. Nevím. Tak se na to mrkne. Biješ? Nebiješ? Co je? Kručina. Takže tenhle taky. No jo, tohle funguje. Tak co se teda... Neile, nechápu, jak to vypadá v poho. No, skvělý. Prážíš do školy a pak... Dvoj, čtyř... Vstup, výstup. Jo, to funguje. Jo, vypadá to dobře. Svět, jinak? V pohodě? V pohodě? V pohodě. Může to zůstat mezi náma? Nechci si to pokazit s Marou, víš. Tak se všichni budeme držet pospolu a koukat kam šlapem. Jo, já vrátím se teď do dodávky. Jdeš se mnou? No já už si to prostím. Jo. Budu se tu opalovat. Jo. Že Maru pozdravuju. Jseš hvězda. Ha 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 ha!
pohodě? V pohodě. Může to zůstat mezi náma? Nechci si to pokazit s Marou, víš. Ona je pro mě ta prava. Jak chceš. Vrátím se teď do dodávky. Jdeš se mnou? Já už jsem to postavila. Budu se tu opalovat. Jo. Že Maru pozdravuju. Jseš hvězda. V pohodě? V pohodě. Může to zůstat mezi náma? Nechci si to pokazit s Marou, víš. Ona je pro mě ta prava. Jak? V pohodě? Koho vyhazuješ do vzduchu? No, jenom pstruhy. Ah!
Víc toho neumíš? Daj se, šmrtvej. Zabiju tě. Ze světa. Víc toho neumíš? Daj se, šmrtvej. Zabiju tě. Ze světa.